Šurinka a dneska do Šurinko s Lucky Blokou zase společně s Vitou. Čau. Yes, dneska tady máme zase něco takový spěho speciálnějšího, protože dneska tu máme Lucky Bloky s drinkama. Vito, jaký máš nejradši drink? Povídej. Doktora Pepra. Máš rád Doktora Pepra, fakt? Jo, je to chutná, ale ta americká edice, ta česká je fakt hnusná. No právě, já jsem si říkal, jakože českou edici, To je hnusná. Já třeba Doktora Pepra nemusím skoro vůbec, jako, takže já jsem celkem zvědavý. Takže počkej, když tam budeš mít meč třeba s Doktorem Peprem, tak si ho vezmeš, jo? Prostě, a když budeš mít kolu, tak to bude pro mě, jo, chápem se. A nebo Mountain Dew, to dám taky rád. No dobře, jo, to je taky fajn. Okay. To ani nevím, jestli tam vůbec bude, ale vypadá to, že na obrázku by tam mělo být. Takže jdem se o to vrhnout lidi, mělo by to být celkem zajímavý, protože tam bude hodně zase věcí. Já ani nevím, jestli tam budou i možná tam budou i nějaký skiny, nějaký armory. Hej, se na to zvedaj. Uvidíme, jaký to bude. Doufám, že se vám bude velik líbit, hoďte tam nějaký ty lajky. A jdem na to, pojď vy to. Okay. What the fuck? Proč jsem tady sakra? Co? What? Okay. Tohle reálně fakt nevím, co se děje teď lidi, jako reálně. Počkej, nevím, proč mi to sakra portlo někam úplně totálně jinam, ale myslím si, že vy to budeš asi muset obskočit. No. Nebo toho to bude nějaký troll nebo něco takovýho. Hele, tak jsme si to měli. Okay. Dáme se tady radši helikávat, či spam point, protože... Jo, mám ho už. Nice, mám to tam, tak jdem z toho vrnout, jdem to ničit a... Oh, nice. Okay, mám sprite kalhoty. Já mám... A Wasser. Wasser? Wasser, jakože modu, Wasser. Jo, já jenom, že jsem teďko zase znovu umřel, takže baráda hned na začátek, že jo, super. Adrenalin sword, oh shit. Adrenalin, okej, okay. No já mám Coca-Colovej chestplate, protože Ironovej vyhazuju to tak ničemu. Já mám Merindu. Můžu si prostě vypít Merindu. Oh shit, mě to dalo strašně moc věcí. Oh můj bože, Merinda je topu. Tak trošičku jako... Možná naprd, že jsi to vzal hned takhle na začátek, ty kráso asi. Já mám 4 a mám dokonce i Coca-Cola Life. Fuj, to je taková ta zelená edice hnusná. Life? Je to ta zelená? Já jsem si říkal, jako co, proč mám sakra samý zatím úplně A zase dáníš, mám Coca-Cola Life, materiál. Já mám teďko, počkej, já mám Coca-Cola Light helmu. Počkej, je Coca-Cola... Koukej, co mám? To je zmetek, on má to do doktora Petra, ne Petra. Ne Petra boha. Pepra prostě myslím, no chápem se, no. Hele, už mám Wasser, Merindu, Wasser. Cool Life a Antu. Hej, co je lift? To je taky nějaký pití, nějaký materiál jsem měl. Vyhodil jsi to. Fantu, mám Fantu legíny. Kámo, co Pepsi helma. Ultimate. Mezdo Mixbox, kámo, já jsem zbatenej úplně. Co mi to přidává zase k takových srdíček? No tak... Já to mám stejný právě, já úplně to mám strašně moc. Kámo? Ano? Tohoto je Sprite Sword. Tak to chci, ježiši, to je skvělý! O můj bože! Jak tam je to ten Sprite Boha napsanej najednou? Mám nějaký lepší Lucky Block Weapon, pojď do mě. Fanta! Fanta! Tak... Dobře, bože můj. Aha, no. Počkej, Dreamy Apple, o co že to bude něco, že mi to jabko přidá, nebo to taky úplně bohovně, jo? A já to jíst nemůžu, protože nemám hunger, aha, tak něco. Noob killer, oh shit, co? Sharpness 10, kámo, co to sakra je? Sprite má helma. Když já nevím, s čím já do tebe půjdu, já to mám strašně moc a všechno je zatím fakt dobrý prostě. Teď mám dokonce kámo, lift. Já mám Red Bull. Fakt, já mám ten lift. Ale jenom vůbec v ruce. Ten... Lift? Počkej, co... Jo, to je ten chestplate, a já vůbec nevím, co to je za pití. Jo, už to vygooglu. Já taky vůbec nevím, co to je lidi za pití. Schválně, Vita, to najde, já mezi tím doženu, protože jsem to... Našlo mi to výtah. Prejže, lift, nějaký pití, výtah. Nevím, hele, kámo, tak co já teď mám? Co já teď mám? Co za... Merindaport! Yeah! 888 a tak devič. Já taky, úplně to samý mám. Ježišmarja. Je, mám sprite i reálnej. Fuck, kámo to je. O můj bože, co to je? Kámo to je nějaký Coca-Cola týpek. Okej, okay, tak to bych rádi nečekal, že tě... Dobře. Ale je dead.
Mirinda vyhrála. Já si Sprite radši nechám a pak mám... Ne, ne, vy to, Coca-Cola Life Sword. Ale já už mám normální Coca-Colu. Ne, jako ty jsi zmetek, já to chci boha! Čum, mám jaký to ještě jeden merch. Red Bull! Red Bull! Já jsem chtěl říct, že moje nejoblíbenější pití je Red Bull, jo, takže OK. Nechceš ten Life Sword, já ti ho klidně dám, jako dej mi za to ten Red Bull, prosím tě. Ne. Žádný případ. Hej, ty jsi tady zničil trošku plošiny, bacha na to. No hlavně mě by zajímalo, jako jak já si tam reálně jako dostanu. Help? Mám Sprite, čas Sprite, já teď nevím, co budu používat. Všechno je strašně skvělý. Já, počkej, co já jsem to ještě tady měl teda, že Coca-Cola botičky konečně mám, dobře, to se celkem hodí. Pak mám ještě 7-Up botičky. Dobře. Jo, super, jenom problém je, že teda já nevím, jak se mám dostat sakra na druhou stranu, jako reálně prostě sorry, ale... bohužel si musím dát gameu, ne, jak si to tady teda postavit. Dr. Pepper Cola Life? Fuj, Life. No, Life je prostě opět to dále nejvíc na prd, já si tady vezmu ten Bedrock. To bylo asi nejlepší. Já už nevím, co mám používat, já mám všechno strašně dobré, no, jako... Ty máš úplně všechno, viď, ty už nic nepotřebuješ. Já už bych mohl klidně fightit. Jo? Jako, čeho já se reálně nejvíc asi jako bojím, tak je asi to, že si tady hodím tak ještě spawn point, že oni budou mít ty armory takovou sílu, že my se tady do sebe budeme bouchat jak dementi a prostě nic nám to neubere. Jo no, ale hele, zjistil jsem, že většina těch, většinou oni všechny ty chestplaty, tak vlastně jsou naprosto stejný. Tím pádem, jestli ty si vezmeš Fantu, nebo já budu mít Sprite, nebo cokoliv, tak ono je to úplně jedno, protože je to úplně stejné. Už je cool, ale... Dobre. O můj bože, co to je? To je pivo? Já jsem získal ještě teda Coca-Cola Zero chestplate, jo, takže... Hele, nevíte. Nevím, co máš? Asbrause! Co? Asbrause! To vůbec nevím, co je. No já taky právě ne. Asbrause, no. Fakt to dělal nějaký Němec asi, ty krázo. Jaká? Nebo diamanty dej třeba odhazuju. Dr. Pepper! Chestplate. Aspoň něco. Nice. Oh, nice. Ohohoho. Jo, to beru. A počkej, co? Já už teď asi snad budu brát jenom poušny a meče, protože já už fakt nevím, co mám používat. Hele, krumpač. Jako já se ti vůbec nedivím, jako reálně prostě co si budeme, jako těch věcí tady je strašně moc. A hlavně tady nechápu, k čemu jsou ty materiály, jo. Já vím, to ty materiály na 100% budou asi k tomu, aby si... Co to tam sakra zase? Já si myslím, že to budou ty materiály k tomu, aby si jako mohl vykraftit nějaký ty meče a takhle, nebo aspoň teda ty lucky bloky, jo, ale... Je to zvláštní. No jasně. Oh! Ale... Oh! Coca-Cola Lucky Potion! To je prostě... Jo, já teď dostávám jenom krumpáče, jo, upřímně, jako nevím, co s nima budu dělat. Moji jsou nějaký krumpáče special? Jo. Když to jsem nedostal ještě ani jeden. Mám už Coca-Cola, Coca-Cola... Fanta, co ještě? Coca-Cola Light Sword. Takhle vypadá Coca-Colovej Light Sword, jako... Asi... Jako reálně tohle je bizár, prostě tohle... Ale ten Coca-Cola Light Sword vypadá stejně asi tak, jako ta Coca-Cola chutná. OK, nice. Ale já dostal jako nějaký nový papert. Sword. Jednoduše. No jasně, no. Co máš zase nový? Oh, Coca-Cola je. Já mám nějaký. Co to je za Sword? Mirinda, no. Okay. Mirinda. Ale už budu na konci skoro. Oh, tak nice. Asi. Já ale teď se budu, strašně dlouho starat o to, co si mám vzít, protože já toho mám strašně moc a jako jo. Je hodně těžký. No právě to, když to udělat si ten tvůj ultimátní armor podle tvého ultimátního oblíbeného pití. No jasně, no. To je prostě. Ne, už zase lift. Ale zase musím uznat, ty jo, Red Bull Pickaxe. Zase musím fakt uznat, že já jsem nedostal nic špatného. Právě, což no, je, já krom toho, že mi to teda tady jako párkrát odbouchlo, tak jako... Ježiš, už zase spriteovej sword, nechci, kámo. Ale můj Red Bull sword má 1000 damage, jo, takže asi rip. Ne. Jo. Ne, proč, ale... Počkej, ale já mám ještě stále možnost ještě získat z toho něco ultimátního, co by tě mohlo úplně totálně rozdrtit, jako. Zase jako... Ne, nemyslím. Žádný jako, že bys to jako hned vyhrál, jo? Zase to se jako nemyslí hned, jo? Jako, já se fakt divím jenom tomu, že furt se nedostane žádný pickaxe, nic, ty máš... Ale oproti Zeru, tak Red Bull jako je úplně... top strop. Přímě. Získal jsem, jakože Bowring Hoe, dobře? Okay. Cool Sword jsem dostal, co to je? Cool Sword.
Když ho držíš, ale třeba tak dostaneš... Mirinda má 888. O, to je docela nice, ale tenhle ten sword, když ho držíš, tak má sice 10 attack damage, ale získáš 200 max HP. Nice. To je docela cool, jako, ne že ne, dobře. A teď nevím, jestli si mám vzít Sprite nebo kolu. O, bojí vypadá jako... To je dilema. Mám si vzít Sprite nebo kolu? Já fakt nevím. Sprite, chestplay, prosím, hoď mi ještě nějaký. Light, díky no. Prostě ne, nedostanu nic no. Dobrý, tak dáme si na sebe nějaký ultimátní arbory. Tak co tam teda všechno máš, vyhoď to na mě, ty kráso. Hele, já už jsem hodně toho pověházel, ale momentálně mám kolu Life helmu, Sprite chestplate, Dr. Pepper boty a Red Bull legíne. Teda kohoty. Red Bull Sport 1000 attack damage, takže rip. Golden apple, enchantovaný. Děláš srandu, ne? Ještě mám tady jednu helmu od Lightu. Kolik to máš? Pak tady mám nějaký Armor Destroyer. Pak tady mám Asbruse, Merindu, Kolu Life a Fantu a Vassar. Asbruse? Co to je? Jakoby já fakt bych ti chtěl dát šance, ale myslím, že jsi rape asi, upřímně. No jako ne. Já to taky tak vidím jako reálně, protože jako oproti Vitovýmu Asbruse nemám šanci jako. Proti Asbruse fakt nemá šanci, podle mě. Ale dobrý, tak Ne. Proč mě to zabilo? Okej. Já mám taky blbej dojem, že tady ani žádná arena není udělaná u tohodle. No není, no. Okej, tak v tom případě to vidím jednoduše. Kdo to má méně zničený? Vita. Dobře, tak asi půjdem k Vitovi, že? Bude asi jako nejjednodušší, to si myslím. A já teda problém, jak se teda ještě... Jo. Ne, to jsem přesně nechtěl. Yes. Okej, takže můžu si když tak na sebe naházet všechny ty věci. Ještě jakoby poťáky a takhle a... Hele, bude se počítat i to, něco opravdu. Spadneš nebo ne? No, já právě nechci úplně, aby jsme padali, protože... Jo, já, chápu tě. Já máš moc dobré věci na to, abych spadnul. Jo, takhle, tak vlastně ti to zůstane, takže mu to je asi jedno, ale... Jo, ale tak jako když bude nějaký fakt dobrý fight a prostě spadnou, to prostě není dobrý. Já si dám teďko Sprite. To co mi dává Sprite? Sprite nějaký nabušenej? Myslím si, že mám tak milion srdíček. Fakt? Aspoň mám nějakou šanci. Okej, okay, tak já si dám tady Life. Fantu. Já mám všechno už na sobě. Asbruse. A ještě Merindu. OK, Vito, sice tě asi tak jako za chviličku neuvidím přes ty srdíčka. Cože, počkej, Sprite už mi vyprchal, rychle. Dobrý, jdeme to, 3, 2, 1, pojď, jdeme to, hop. Dobrý. To je ty ko... Co je? To není fér! To není fér! Bylo? Co to bylo? Co to? What the fuck? Tak to beru. Cože? Tobe ani to Asbruse nepomůže. Jak mi nemůže... Kámo, to fakt jako, třeba jsem ti nic neubral, jo? Ne. To je nějaký bull, to je nějaký divný. Až teď možná. Kámo. Ne, mě nic neubíráš. Red Bulle! Ty se zabiješ sám? Red Bulle co je? A Merinda? Nic. Taky mě to zabíjí. Co to je? Au! Co to fuck? Už mi ten sword. Co to je? To je Sprite. To je jenom Sprite, kámo, počkej. Ale ty máš nějaký dobrý potion asi, nebo já nevím. Já nevím vůbec no, ale víš co jako nejhorší? Jako, za co já bych se styděl? Že když by tě zabila Coca-Cola Light. To je úplně debilní, počkej, ale tady už nejde o ty swordy, tady už jde prostě o ty armory nebo ty potiony, to není možný. Já nevím, ani. Já fakt nevím, co to... Já reálně by mě zajímalo jako co mi, jakože to v němčině lidi, já to nepřečtu, já fakt nevím jako, jakože to v němčině, tak fakt reálně nevím. To nechápu. Jinak neumírám, jo. Jo, já taky furt padám. Asi to bude ještě na dlouho. Počkej, vidím bytu, počkej, já můžu tě zabít na dálku, možná, počkej, hele, Coca-Cola. Au. Já mám reach ještě, víš. Aha, no já tě nevidím, ani.
Kámo, what the f... To je... Tak to nechápu tohle. Já taky ne. Tohle... Je fakt divný, jako podle mě asi to fakt bude těma arborama. Mi to ukazuje, že mám Regeneration 4, Absorption, Health Boost. Ale já tady toho mám tolik, že já to nepřečtu, bohužel. No, já jako jsem na tom stejně, jako, takže... Je to fakt zajímavý, no. Dobrý, já myslím, že tady to musím asi fakt ukončit, lidi. Napište do komentářů váš oblíbený váš oblíbený drink, co jsme tady dneska z toho všeho měli. Myslím, že spoustu těch věcí jsme ani jako by dneska ani neviděli, když dám lomeno, já mám mode 1, abyste viděli přesně ty věci, co tady ještě momentálně jsou. Mám tady celý Coca-Colovej armor, když si dáme na sebe, jasný. Light, Life, Zero, jasně. Pak je tady nějaký Mezo, nevím, co to je, Mezo Mix, vůbec reálně nechápu, co to je, to má dokonce Attack Damage 1111, ok. Celý Lift Armor, zelený, wow, jako je to tady fakt jako hromadu. A mě by zajímalo hlavně, co jak jste přesně jmenovali to tvoje, to německý, vy to? Moje, Wasser. No Wasser, ne, ten, Abstrause, nebo co to bylo? Abstrause. To bylo tohle, že jo? To je jako pivo, ne? To je pivo. Ne, to není pivo. To něco vypadá, vidím na tom, že to má nějakou limetku, nebo co to... No, je to fakt divný, prostě německý lucky bloky, chápeme se. Dobrý. No, bude všechno, já nechám Vitu, aby si teda do mě ještě bouchnul, když teda fotej do mě fláká, že? No. Jsi si dal Red Bull Arbor na sebe, co? Jo. Ježišmarja. No, takže tak, uvidíme se někdy příště u dalších lucky bloků a zatím se mějte, tak zatím čus. Čau.